Nazdar lidi, já se jmenuji Razorgu01 a vítám vás u mého 4. videa z naší série z Minier a zase jsem tady klasicky s Viktorím a hrajeme Kingdoms. Konečně po dlouhé době se nám zachtělo naší oblíbené mapy a doufám, Ahoj. jo, pozdrav, ještě jsem zapomněl říct. A jo, doufejme, že nám zase půjde nějaký hráč, ale chtěli bychom fakt nějaký pořádný. Nejdřív jsme teda chtěli jít na bed. Já mám strašný lagy teďka, ale se odpojím a připojím, já nevím. Mně se to taky seklo. Jo, teď brutál. Počkej. Už ne. Máš teda ten koul? Nemám. Ty vole, proč mi dal takový blbý meč? Ok, tak já ho půjdu na ti... Já se bojím, že o něho přijdou ten... Jau. U Nexusu jsou 2 zelení. Máš jo? Ale ještě se nesmí ničit Nexus. Nemůže, ale jsou u nás. Ale za chvilku bude most. Teď. Za minutu. Dobrý. Ale dobrý. Mám 31 vypečenýho ironu. Já ještě nemám nic vypečenýho, ale... Hej, kámo, sem chci jít yellow. Kámo, já se bojím. Já na ně kašlu. Já jsem tady koul. Doli. Ty vole. Hej, vidíte to? Čunte. Jo, a až asi po chvilce, co to vytěžím, tak teprve. Teď. 3. No. Ty vole. No, vidíš, Pace 2, už se může po Nexusu. Ty vole, děláš si srandu? Mám úplně brutál lagy, kamo. Ale už se začíná lepšit. Tak jsem to zase přepísk. Sakra, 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 full iron, full iron. Kill. Piča. Pardon. Ty vole, ty mluvím tak sprostě. Hej, máš nějaký koul? Nemám. Ty vole. Nakopej si dřevo. Ty, Ty vole, to jsou úplně brutál lagy, kámo. Jsem něco zkoušel. Já jdu k nám do gold dolů. Teda do coal dolů, ale kámo, to byla pěkná přepadovka. Hej, kámo, Yellow Mine, ne. Jo, Yellow Mine je mít Nexusu. Jo, já si dám zase 20 teda. Au. Kámo, já mám fakt brutál lagy, vole. Tak já jedu na 20 FPS, že jo. No, to bych nechtěl. Já už se těším, jak vole budu mít narosky.
To je teďka někdy, myslím, budu mít na nosky, no. V prosinci nebo kdy. Vám prozrazuju něco z mého soukromí. Hej kámo, jo, tak já to tady řeknu teda. Mám takový velký plány, že začnu jako hodně ve velkým stříhat videa, jak třeba ostatní youtubeři. A budu mít asi intro. Tak napište do komentářů, jestli by se vám to líbilo. Co myslíš, Aleši? Mám mít intro? Jo. Nevím. Ty se ho jakože sám vytvoříš? Buď to sám, anebo kámoš už mi ho jakoby, já jsem chtěl už minulý rok natáčet a on mi už ho vytvořil, takže já nevím. Ale to jeho vypadá fakt hodně dobře. Ty vole. Ty vole. Tak teďka budu... Seženu věci. Fakt? Mám pro tebe věci. O, děkujem. A i meč? Sharpness 2 mám pro tebe. Jo, Já jsem si... zabil týpka. Hej kámo, tak můžeme mít, tak já půjdu na goldy, vole. Hej, nelaguj se, kámo. Pojď mi na střed pomoct. Mám 1,5 HP. Nemůžu, já jsem tutok. U nás. Je po mně. Fakt? Je po mně. Prosím, Jo. že ne. Ne, není. No tak já potřebuji pomoc na středě. Už tam jdu. Já nevím. Lagy. Mám půl srdíčka. Z jaké strany? U melounu? Jo. Jo, tady jsi. Čau. Pojď za mnou. Ne, je po mně. Jo, mám tvoje... Ne, nemám. Máš to? Ne, oni mě to vyžral, ale Mně se teď brutálně seklo. já vím, mě taky. Já jsem ale to jakoby... Počkej, killnul jsem ho, ukáž. Hej, co je? Halo? Halo? Co to? Moment. Tady to stopnu na chvilku. Jsme tady zpátky, spadl Skype, takže... Jo, já mám asi pro tebe možná irony, ukáž? Máš moje věci? Ne, jakoby borec, já jsem ho killnul, toho borca, a oni mě ho vyžrali hnedka, oni po něm jakoby taky skočili a oni mě vyžrali, já jsem myslel, že je mám, protože jako to šlo vidět, že já jsem se po nich hnedka rozbil. Měl enchant chestplate, že jo? Asi jo. A jsem to měl tvoje věci. Já jdu prostě nabíhat. Ok, sakra, já jsem si měl udělat. Hej, kámo, zase stará věc. Vykopu tady toto bloky. Ach jo, Sharp 3, prdele, Sharp 2, prdele. Co je? No, mě to tak sere, že jsem přišel. Ty mě tady zabije borec ještě. Ne, nezabije. Co měl? Sharp 1, nevadí. A jde po mně ještě borec zelený další. No, ten mě určitě zabije. Nech mě, kámo, nech mě. Flyeron na mě jde. No, dobrý. Máš pro mě věci? No, tak já nemám ani pro sebe věci. A já si dělám srandu, já jenom, že já mám nějaký věc, jakože já jsem skoro full. A já jakože, jenom jsem si dělal srandu. Ještě čepička a kalhotky. Teda ještě čepička Já jsem pro a tebe věci. bodky. Jsem teď nezabil. A já jsem si to měl navíc schovat.
Ještě 3, prosím, tam jsou. Yes, kámo, přesně. Jestli chceš, tak tady mám ještě. Vypíkají se mi ještě nějaký. Ty vole! Tak děláš si. Dej mi je, dělej, dej mi je! Dej mi je! Hoď mi ty dej mi ty. No, ty vole, máš štěstí, ty hajzle. Tady nemá skauta borec. Ten je v řiti. Úplně v prdeli. Hej kámo, do prdele, už je tady 3. Já si enchantnu teda krump, jo? Ne, enchantuj meč. Má smula. Zkus hádat, co padlo. Unbreaking. Taky. Unbreaking je nerozbitnost, ne? Krumpáček. Jo. A F2. Hej, proč nekrýt? Na zlato kašlej. To je... Jo, já chci ráž. Ať se máme nějaký aspoň jako... Tam se rašuje blbě, hodně blbě. Právě, že hodně dobře. Ty jsi tam ale ve více lidech. Tak já řeknu, ať ještě nějací borci jdou. Hej, anebo uděláme házecí. To je náhodné. Já chodím na Jiraše sám. Nebo ve dvou. To se mě zabili. Já jdu na Bed Wars. Ne, kámo, tak když už to máme rozhraný, vole. Já to kašlu. Už šel? Jo. Tak čekaj, tak počkej, tak zatím něco hledej a já půjdu rychle na Já už mám. Já jdu na někoho rychle, jako takový rush bez Tak někomu dej tvoje věci. Dej někomu tvoje věci. A já půjdu rychle rush. Lák! Tak to se stihnu zahrát. A tak víš co, jenom v jednom a ještě já mám celkem mácký věci. Tak já jim stihnu maximálně tak 5 hitů do Nexusu. Battleship budu hrát. Ty vole! Já ani... Ty krávo. Hej, oborci jedou taky rašovat asi. Kam ukáž? Hej kámo, Greenka, tady někdo, náš kámo borec. Počkej, jde to sem? Ne, tak to jsem já někde jinde, ale kámo, kdyby byl u Greenek, tak já bych si to tam taky. Hej, čum, jak je rašuje, kámo, on je úplně brutálně rašuje. Sakra, ty zmetku, ty chcípneš. Jo, kill. Blbý věci. Sakra, to je ten parchant. Kde? Sakra! No, OK. Tak já jdu hledat nějaký ten Bed Wars. Jo, já na někoho zaútočím ještě tady teda. Ale mám brutál lagy, kámo. To může... Dneska byly lagy, to dám taky pod video. Název videa lagy.
A tak tady je Bed Wars, Z toho můžeš rovnou dělat sérii. Bed Wars 80. Ne, sakra. Lagi. Tady, jo, tady nějaký Bed Wars, nevím jaký. Ukáž? Jaký máš? Nevím, počkej. No, zase úplně lag. Pojď na Bed Wars Čekej. 65. To je Bed Wars 65. Martine, Počkej, a teď. No, nebo jakože já jsem neměl stopy. Kurva, kávovar. To by se ti nemělo reagovat, když přestaneš natáčet. A já mám Tak fakt... budeme hrát jakože... Budeme hrát jen tak. Ne, tak já už, když to mám zaplý, tak... Ale tak mám 4, zatím jsme to rozjeli dobře. A já jsem si... Pozor, jdeš na modrý, teda zelený. Dobrý. Máš luk? Mhm. Ty vole. Koupím. Já si udělám, tak já si... mám brutál lagy, ale. Pojď na někoho ráž. Tak čekej. Prostě pojď někoho ráž. No. Tak čekej, já... Tak nejdřív rašovat se v té hře nemůže bez zadačeho. Nevím. Začíná to na M. Teď mě něco napadlo, ale asi to není Sakra. Jdou po nás. No, Seš tu, hej, nebo ne? střílej lukem po ní. Ty vole. Nejde nikdo. A šli. Jsme A tak mě se to je 10krát ještě prolagovalo, víš. Ty vole. Hej. Čum, vole, klikám, nic, vole, že jo. Co to? What the fuck? No, proto, kámo. Já jsem měl 2krát v ruce toto. Tak kde seš? Koho rašuješ, nebo co děláš? v středě. Střed rašuju. Ty vole, No, jo. Ty vole. Co je? Tak ten Bugs. Pozor, Matilda. Ty vole, co je? Hej kámo, ale to byl luxus, kámo, bug. Normálně, já jsem spadl. Jo, Mně se to laglo a já jsem spadl. A potom, normálně mě to jako by buglo zpátky na ten most, vole. A já jsem doma ještě dal, ale pak asi... Jako
kolik jsem měl goldu, ani to jsem nestihl spočítat. Ty, To spodíval. ty vole, kde jsou, ty vole, já nevím, kde jsou ty irony. Kolik to je iron? Říkám, kde jsou ty irony, vole? Tady. To je není Já žádný. chci. To je ne... Pozor. Kamo, u nás. U nás. Jo, vidím. Nezničili. No, naštěstí nám nic nezničili, ale jsme lehce poškození. Ty vole. Já zastavím postel, úplně v pohodě. A já to úplně... Ty vole, to je fakt na nasrání, vole. Nebo... Hej, kámo. Já pak zkusím... Hej, to, ty vole, mě už dlouho nepadl Legendary Sword, ale chtěl bych, kámo, aby mě padl. Mhm. Jsou úplně brutál lagy. Kámo, padá tady vůbec gold? Na středu je. Tak si děláš prdel. Teda iron. Tak kámo, jaký piču jste udělal díru, vole? Zase mám prostě a... Ušít. Je tak jestli... Ty stýpl? Tak já dám Matildu, tak ty si nějak vyzbroj a já tam pošlu Matildu. Naší kamarádku. Hej, pusí, vypadni. Já bezvěcně nabíhám. Ty počkej. Oh. Kde jsem? Ty krása, my to máme opevněný, jak já nevím co. Jo, už to začíná být lepší. Nás jen tak někdo nezničí. Jsme OP. OK, tak jdem. Já tam pošlu Matildu teda. No. Kámo, za tebou jde naše kamarádka. Jo. Hej, kámo, nevíš, jak dlouho natáčíme? Jo, fakt nevím. Ona tady bouchla. Asi teda. A Victory stojí jít, vidím. Hej, kámo, Kolik mám ironu? 5 ironů jenom. Ty krása. Šajze. Blik. Sakra, blue. Co to, kurva, Však my jsme blue. teda yellow, green. Ne, já jsem měl irony. Kámo, kde jsou tady irony? Jako tady nahoře, No ale... tam. No já vím, ale tam nic není. Dívej. Je, dívej, pojď sem. A já vím, Pojď, a já vždycky, když tam přijdu, vole, tak tam není žádný iron, vole. No, já už mám 7 zase. Ty jsou u nás nějaký fighty? Hele, mám lucky block. No, padlo mi zlatý jablko. Jablčko, čo robíme? Vop, Zase, ty vole.
Zase jsem spadl. Sakra. Šlutej. Ne, nejde. Hej, tak já tam bezhlavně, hej, co děláš? Tak to ne. Dobrá. Já si vezmu tu tyčku jenom. No, červení jsou úplně vřiti. Co tady tihle? Ježiš, zelení ti hodně snajpijou. A tady lidi. No, vypadají nebezpečně. Ne, kámo, ty jsi nebezpečný. Jo, pustně mě, pojď. Střel to do mě, dík. Díky, jsme hodnej. Co to do mě boostne? Bum. To by bylo tak superový. Proč jsem se nevzal bloky, bože. Jo. Chtěla bych to čtyři. Yeah. Já, to si děláš. Já už tady něco rozmáhám. Kámo, my máme dobře celkem tu postel zabezpečenou. Ty vole. Hej kámo, to jsou lagy. Ano, já nemám. Já jo, ale... to jsem to chtěl. Jo. Ne. A pak... Kamarádku. Hej kámo, udělejte místo pro Matildu. Ještě vím, jak to ještě Kámo, od líp nás někdo zabezpečit. teďka odešel. Kličkovat, kličkovat. Kličkovat, kličkovat. To je lamák, hodně netrefí. Ty vole. Ryzdila má, kde je tepí. Tak já mám úplně lamácké věci. Toto bude fakt díl jenom vola, prostě fakt jako... Ne, netrefí mě, netrefí, Ty pomoc, vole! který Cripple to zastavil. Ježíš, jak to zastavil, to je Cripple. Ten nás tady snajpí, jak já nevím co. Kurně, ale jsme stále hodně řidi. Kámo, chápu, že tam musíme procházet. Je, dobrá. Jediná šance. Byl imigrant, rychle. Utíkám. Pozor, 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 pozor. A hej, já jsem o malém killnu. Dělej, běž, kámo, kill to, pal to do něj, on má asi jenom 3 hápka. Z toho. To bych se čtyřila předložka. Doufám, že vypadne něco dobrýho. Jo, super. Super. Hej, tak to jsou úplně brutální, kámo. Chceš meč level to? Level 2 mám. Hej, kámo, já tady prostě jdu killou. Au! Sakra. Hej, já byl normálně skoro, já byl u yellow úplně v pohodě. Ham. Chceš meč level 2? Na. Jo. Hej, a máš nějaký irony? Tak já jdu tady. Potom, že když tak taky bylo to. Ne, tak to dělám kolik tady. Když tak potřeba krompáč, akorát. Hej, máš teda nějaký irony? Jo. Tak mě kup nějaký ten 6 play.
OK, dík. Ježiši, já mám luk a nemám šíp. Já potřebuju rychle. Šíp, prosím. Je tady Hej jeden. kámo, já si dám, OK, já si dám teda mám si na to taky blok nebo to, brnko. Prosím, 6. Aha, potřebuji. Lucky blok, prosím. Pozor, jde k nám zelený, jde k nám zelený. A lak? Jo, ej. Oh, 9 goldů. Jo, mám ho. Je u nás. Já si ho killím, kámo, já ho mám. Jo, já ho killnu. Zabil jsem. Já jsem taky killnul. Já už jsem ho zabil. Já jsem taky nějakého borca killnul. Au. Srdíčko. Ale ne, ještě, že mám ten regen. Ale ne, já jsem, myslím, taky někoho killnul, nebo ne? Ne, ještě to není. Au. Počkej, ukáž. Jo, já jsem killnul nějakého, ne to. Já jsem ho zabil. Jo, vlastně. Ty vole. Kámo, No, jo. můžeš mě za 2 goldy, anebo ne. Já chci někoho vyrašovat. To je zase on? A jo, to je náš. Ty krás, jsem parkuji. Au, mě hitnul dolů, ty vole. Hej, kámo, já mám úplně brutál lagy, já se tady někde zakempím, vole. Hej, kámo, hej, jestli padne luk, nebo tady, hej, kámo, máš luk? Mám luk. Jo, hej, on mě ho vyžral. Hej, hej, pojď na střed, rychle, pojď střed. OK. Na středu jsme sami. Fakt? Bo jo, měli bychom být. Kámo, 7 goldů. Ty vole, tam byla džuzna. Dělaj si prdel. Kamu nás si uprostřed no už zastaví borec. Jo, vidím tě tam. Zabil jsem borce. Kamu, kde jsou ty? Zrovna běhnu vám do cesty. Au. Jo. Jau. Strange, to zdrhám. Jo. Hej kámo, já jim možná zničím postel, vole. Ne, nezabije. Půl srdíčka. Kámo, on má tady nějaký borec Legendary Sword, vole. Ty krás. Au. Hej. Teď jsem. Rašuje nás, nebo? Ne. Všechno v pohodě. Hej, kolik máš goldu? 12. Je dám. Jo, dáš mi ten luk, já se tady nějak zakempím. Hej, dáš? Na. Další je 3. A bloky. Tady máš ty goldy a nějaký irony a toto. Počkej. Kup si nějaký luk, jo? Jo, já si koupím ten luk. Kup luk. Teď jo. Jau. Co ty do mě přijdeš? Proč na nás jdeš? Zabil jsem tě, kámo. Hej, si tam udělám nějaký snipe. Kámo, hej, zkus Lucky Block. Pojď s Ironem a budeme... Jo, pojď Lucky Block, kámo.
Hej, někdo nás jde Pozor. rašovat, někdo nás jde rašovat. Já jsem zastavil. Je u nás. Skoro. Není. Dívej, tady si postavíme nějakou kempinční stanici. Už stavím. Sakra. Pojď tady, kde já. Z téhle strany to opomíníme. Už mám. Já taky. Jo, tady tě vidím. Počkej, to jsi ty? Jo, jsi to teď. Ahoj, Viktory. Tak čekaj, já budu u tebe. Tady jsem u tebe. A už to tady zastavěj. No tak. Protože mi došly bloky. Ok, já to tady budu zatím krýt. Kámo, já mám nějaký brutál lagy. Kámo, jde nás rašovat, jde nás nějaký borec. Hej, dělej, on... Mám ho, kill, skoro. A jak se bojí... Pozor, jde sem. Jde sem, kámo, jde sem. Má půl HPčka. Ty vole, oni mají všichni legendáry SWAT. Dělej, pojď to sem dostavět a já mám lagy. Je u nás. Po něm. Kámo, já mám úplně lagy. Co je? Já jsem... Už jsem se lek, že jsem vyhodil ten vole. Počkej. Tady odsud sniper. Tak se podívám ještě. Kámo, No, ještě Iron bez Man. těch lagů. Iron. Hej, ale my už musíme natáčet celkem dlouho. Že? Tak toto video Co? se bude dlouhý. Já jsem si totiž zapomněl zase zapnout stopky, takže... A toto video bude zase taky dlouhý. Ale dívejte, toto by se mohlo jmenovat třeba lagy a ještě snipení. Třeba snipení z úkrytu nebo z posedu. Nebo z bunkru. Kam tam je Honzíček? Ty to pořád rozšiřuješ? Jo, tak takhle by to asi stačilo. Ještě tady, ne? A jo, ty budeš ještě dělat takhle. Pozor! Viděl jsi ho? Nebo ne, počkej, pojď jakoby dolů. Já vím. Tak, jako. Tohle zase skopu, to je blbý. No. OK. Nebo ne, a tady uděláme i okno. Protože chodí tady tadyhle někdy. Ej, kam ty tam něco kujou? Pozor, je u goldu, já ho killnu. Ještě bych ale nemusel Já mít... už na to kašlu, mě to vůbec nebaví. Já tam na ně prostě naběhnu.
OK. Udělám si 4 lucky bloky. Já ti dám 2 Jo, tak jo. a jdu tam. Tak pojď nahoru, ale. A já mám brutál Ne, lagy, pojď. kam. Tak čeky. Ty vole. Má nějaký meč a bloky. Hele, speed a... Prosím, Legendary Sword! A... Hej, kam to je na... Ne, explosive bow má někdo. What? Nevím odkud. Co je? Nic, tak já si dám speed a jdem tam. Jdeš tam? Se mnou? Počkej, jo, tak A já mám to meč nevím. level 1, vole. Oh, já jdu na červený. Ti nebudou mít věci. kde jsou redka? Jo, tady Viktory. Nebo Tak teď dělej, tady, teď tady. dělej. Tak já jdu stavět. Pojď na žlutý. Explosive bow. Safra, kill! Jsem v prdeli. Sakra. Ne, mě zabije. To je kámo Já adrenalin. už jsem vyničil to. Jseš kill? Spíš jsem dead, ne? No tak protože kill znamená, že jo. OK, kámo. No, pěstičkama, pojďte fighty pěstkama. Jo, tady počkej, Přidrž. tady, kámo, tady, jo. Honzíček. Hej, No, vy jste tak mě šuc. vyžrali, vole. Tady má někdo explosive boat. Ty vole. Když jakoby se mě to nelaguje, tak jedu na 18-20 fps, a když se mě to laguje, tak jedu. Někdy se to laguje, tak jedu na 60. Děláš si prdel. A normálně jedu na to. Nebo jakože když Na se mě to ten nelaguje, body. tak já jedu na 30 někdy. Ty krám. Odpálil boreček. Jo, Zdar. Zdar. Pozor. Potka, ne? Pozor. Jsem kill, vole. Prej. Potka. Ty vole. Hej, kam, on má, to je ten borec, Honzíček. hej, jo, on má ten legendary sword borec od nás jeden. Potka. Dám tady trošku jinde. Ty vole. Piča, to jsou lagy. Pohoda. OK, já si dám jeden lucky block. Borec je tady killí explosive bowem. Ty vole. Ne. Já jsem byl u zelených. Počkat, já jdu k zeleným se stavit, jakoby. Kurva. Tak. Jedu úplně na druhou stranu, vole. Já jsem chtěla jít od středu a teďka já. Vole, on má 2 legendary swordy. Ne, to není ten od nás. Ale ne, ten borec, vole. Maj. Já chci legendary sword. Jo! Padl mi legendary sword. Ale Co? je padl legendary sword. No jasně. Ne, dělal si prdel.
Kámo, ten borec, tomu padly 2krát legendary Hej, pojď swordy, to kam. ne. No, teď jsem to říkal teďka, vole. Pojď tou cestou, kterou stavím, dělej. Já nevím, K ním. kterou cestu Aha, už vím. Kurva. Dělej, já nemám krumpáč, já nevím, jak se tam mám dostat. Přines mi krumpáč, prosím. Hej, dej mi jeden, dej mi. Ovečka! Matilda, kámo. Shit. Vole, to bude žácha, kámo. Viktory? Ahoj. No. Cyprus? Počkej, my jsme tady už jenom 2. Jsme tady samotní. Hej, to si děláš prdel. Kámo, to jsi nám nemohl dát aspoň ten legendary sword, vole. To je piča. 53 ironu, jdu koupit samý ty. Počkej, nestav se tam, jo, hlavně. 10 lucky bloků. Tak mě dej 5. Nic. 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 O, Iron Sword. Dej mi nějaký sword. Prej, dej mi něco. Explosive bow. Kde? Tady v čestce byl. Jsem vzal. Dej mi ho, já mám šíp. Na. Dej mi ho. Kde seš? Já jsem dostal z Lucky Bloku šíp, ale luk nemám. O, dík. Takže by to nemuselo být tak marný. Pojď, jdem na ně. Čekej, já si jenom... Máš lagy? Jo, celkem jo, Trošku- čekej. Já jsem si za prvé... No ne, počkej, já se najím tady. Trošku ještě zabezpečím postel. Ej, mě zkus zadat, co mě napadlo. No, Nebo pojď se ne, mnou. čekej. Jdou mou cestu. Už tam Okay. běžím. Čekej, ne, nechoď tam. Proč? Nechoď tam. Zakem... Já nejdu až k ním, já se budu... Já Co vím, tady- ale já tam nejdřív pošlu kamarádky, vole. A teď já tam nechci postavit úplně až tam cestu. Proč? Tak aspoň teďka Ne. na 5 sekund. Ať tam můžem poslat ovečky. Ne, to není nic. Jo. Jen To tam... rovnou vyrašujem. Já chci po nich jenom střílet lukem. To bude sranda. Počkej, on tam nikdo není, pojď. No teď to říkám. Pojď, jdem je zničit. Já je tady budu killovat. Killuju je. Já je killuju. Proč ty jsem pustil ty ovečky? Jo. Proč? Teď nás Sakra, zabijou. hej, sakra, hoši. Mě Hej, buchnou. jsem kill, vole. Co je, vole, já jsem tady v té pavučině. Jsem tady v pavučině, vole. Sakra. O, pěkně. Pěkně buchly petardy. Dělej, pojď tam. Dělej. Já to tady jdu zničit, je. Hoši, kašlete na mě, prosím. Prosím. Já vám nic neudělám. Ty je kilíš? Jenom vám zničím postel a to je všechno, ale... Prej ne. Nechte mě už, kluci. Nechte mě. No, hej, kámo, to je bug. Kámo. Do prdele. Dělej. No, spadni, já už Zničil jsem je. Fakt? Dobře ty. Hej, tak čekej na mě, já si chci dát taky jeden kill. Nebo oni se lívli. Jau, kdo mě střílí? What? Tam jsou ty 2 hoši. Pojďte za mnou. Já vám nic neudělám. On po mně taky Jenom někdo vás trošku střílí. Hej, po mně taky někdo střílí. Nebo už jdu do základny. Čekej, ne, já si chci...
killnout toho se posledního mi borec, greena. Já si chci killnout tam se toho mi totiž posledního. schovává. A Je kde? tam zatím. Já na něho budu čekat tady. Tam za tím stromem, když na něho z Jo, té čekej, já strany. jsem tady vole někde vbagnutý úplně. Dělej, vytáhni mě z toho. A to je. Ty vole, ok. Kde je, vole? Kde je? Tady zatím. Za tím stromem se schová. Tam je. Vytáhni mě. Ty On vole, tě zabil. děláš si prdel. Hej kámo, já nevím, kde jsem. Hej, ale to uvidíte kámo na videu, že já jsem. Já jsem ho zabil. Hej, to jste mě. Když pro irony a taky bloky. OK. U nás jich bude hodně. Hej kámo, já se bojím, že k nám někdo půjde. Kámo, nás někdo půjde rašovat, vole. Hej, Jdem na ty červený. ty vole, já tady nemám Nebo- žádný. Co? Ne, fakt, já tam nemám žádný, vole. Když tady jsou, dívej. Kde je Uka? Aha. Ty vole. No dobrý, 51. Ty krás, já mám 15. Jak to rozdělám? Já jsem měl 64, pamatuješ? V tom díle jednom, myslím, říkal, že se díval na mě. Aha. Ti budu pomáhat se zničit. Ne, tak jo, tak ty nič. Hej, jestli... Nebudu to čerkovat. Sakra. Ty vole! A pojď legend... 3, 2... Dělej, kámo. Jo! Dej mi ho, dělej, dej mi ho, dělej! Já ho jdu zahodit. Dělej! Co? Počkej, ty máš taky legendary sword, vole. Nemám. Bžu. Co děláš? Co jsi to udělal? What the fuck, ty? Ty jsi debil. My měli legendary sword a ono... Ježíši Kriste. Sorry. Já tě zabiju. To bude dobrý. To je ej, kámo, my měli, víš, jak by se s tím libově killilo? Sorry. S těma tvýma lagama, jako. No a co, tak ty bys třeba killil a já bych... Hej, tak jako půjdem na někoho. Dělej, já mám 6 oveček, vole. To by byla škoda Lucky Swordu. Dělej! Dělej! Pojď na někoho, ráž. Třeba na Yellow. Počkej, tak sejdem se na středě třeba. OK. Jsi tam? Mám Legendary Sword. Děláš si prdel! Tam co někdo... Hej, a dej mi ten legendary sword, protože ten jsi mu ji zahodil, takže... Jo, já ti ho dám. Tak pojď na střed, já jsem se řekl v pavučině. Dělej! Tak čekej, já si dám jenom ten armor a toto. A ovečky. Protože já si dám armor a ovečky! Ty vole, kde je ten chestplate? Já si ho nechám ten Ne! Legendary Sword. Něco A mi ty máš dlužíš. lagy. No a co? Ty máš babi zase. Tak pojď na střed. Tak čekej, hej, já nemám ale žádný meš. A ty? Ne, jde po mně Matilda.
Já umřu, já umřu. Dělej, Já se pojď! nemůžu Dělej, vystavit. pojď, dělej! Jsi chcíp? A zahodil jsi aspoň ten Lucky Sword, vole. Sakra, jde po nás, dělej, jde po nás, vole. Kdo? Ten s Yellow nějaký. Hej, kámo, pojď sem, vole. Já jsem tady udělal trošku Vánoce. Já jsem to tady trošku rozsvítil vánočně. Čum, jsem tam trošku prosvítil, vole. Já to jdu prosvištět k ním, k zeleným a jdu si pro irony. Jo, hej jo, mají tam ještě toho? Ale sheep. Hej, tak tam dej Lucky, hej a potřebujeme Legendary Sword. Aspoň jeden. Hej kámo, ale dávej si bacha, ať jestli nás zničil, tak jsme pěkně v prdeli. Kolik máš? Kámo, tady jsou věci. Jaký? Hele, luk level 3, beru. OK, dík, já mám ten level 1. To je level 2. Hej kámo, dá se k ním teda nějak dostat? Co to je za luk? A ten mám. Nevím, nějak tak. Ty vole. Jo, já potřebuju ten. Jo, dík. Pojď na střed. Čeky. Ne, co jsem to chtěl? Jo, už vím. A já to mám. No jasný. Ještě počkej, já si dám ještě jednu Matildu. Ne. Matilda. Počkej na mě. Čekáš? A Hele, někdo. Hej, puč mě bow, kámo, nějaký. Teda ten, meč, máš? Já ti koupím ten nejlepší. OK, dík. Pojď sem, pojď zpátky. Lák, pojď ještě jeden. Ne, já mě u sebe. Děláš si prdel, to co je failí, kámo. Vem u nás aspoň ten iron. A já jdu za tebou. Já taky! Děláš si prdel. Ne. Kámo, to je fail. Kámo, máme nějaký fail den, vole. Fail víkend. Čtyři Matildy. To jo. Pojď 35. 3, 2, 1. Ty vole, co to je za Vánoce? Kámo, málem jsem spadl, vole. To je další Legendary Sword. Ty vole. My jediní furt padáme. To jsou, ale kámo. Ty jo. Čestka, další iron. Dobře já. Jo, padl ten meč. Nejlepší, jakoby kromě legendáry.
Kámo, hej, uděláme si tady sbírku. Čum, jsem si tady udělal sbírku. Jsou nás žlutí. Jsou nás žlutí, kámo. Toho dáme, pojď. Jo, já ho schodil, A kámo. pozor, druhý. Ten má Tam. taky Lucky Sword. Já ho schodil, kámo. Jo, je kill, kámo, je kill, vole. Tak On mě tohle. odhodil, kámo. Kámo, ale já jsem toho jednoho schodil. To je i na videu. Zabavíš ho, kámo? Kámo, mi ho killnem, vole. On nechce přijít ten legendární sword. Kámo, je tam ten druhý hajzlík. Pěstička máme. Ty vole, čum, kde jsem, vole? Já tam jsem baglej. Ne, oni nám zničili, ne, ty jsi jim zničil? Ne, ten, Ne, někdo jiný. Zničil. tam byl Victory 100. No, protože jsem ho zabil. Pěstičkou, hezky. Gans. Jo, já tady toho taky teďka. Ne, Hele, tak v ne, počkej. Českách máme. Ještě ne. Sakra. V Českách máme krumpáče. Ber, tím aspoň trošku ubereš. Tak Dívej, vem si krumpáč. Tím aspoň trošku dáš. OK. Jsi takhle odhodil? Ještě, že jsme ho nedali. Musím rychle dokoupit krumpáče. Sakra, hej, kámo. Jde nás čit. Rychle do něho. Já ho mám skoro kill, kámo, on je, kámo, ten je skoro kill, čum. Oni do nás jdou lukama. On má explosive bow. Hej, kámo, Rychle do něho. Sakra. Já jsem spadl dolů. Prdele. Ty zmrde. Jo, je kill. Ty zmrde, ty jdeš taky. Zabij ho. Má půl hápek. Má jedno. Je kill? Wow, teď nemá Kámo, zastřelit. utentuj to tak, ať k nám nemůžou, dělej. Jak koupíme meče za to. Dělej, běž to tam zatentovat, ať sem už nejdou. A jeden meč. Tak. Kámo, koupil jsem několik Iron mečů, kdyby na nás zase šli. Jo, hej, ty máš Iron meče, OK. Jo, dal jsem jich tam asi 20 do čestky. Sakra, no, Od jsem se propadl, ale to je jedno, já jsem to tam zazděl trošku. Hej, kámo, jo, u Yellow už je jenom jeden, tak čekaj, já si dám všechny věci. Kolik jich tady je těch, to jsou 2. A ještě tady ten je, jakoby level, ten nejlepší. Kam jdeš po někom? Ne, šel jsem zeleným si pro bloky. To si děláš srandu, mě nepadne ani jeden
Taky Legendary Sword. No, nepadne. Jo, taky, počkej. Ale Já už nevím, co všechno. a u nás? Tam něco bude možná. Teď si koupím Matildy. 5 Matild. Kam někdo k nám jde? Redko. Ne, Yellow. Hej, on se mě snaží snipit. A trošku se mu to povedlo. Dělej, pojď A zpátky. kde je? U nás. A já mám teďka 20 iron, takže jestli mě zabije. Já spadl. Tak tam jdi, dělej. Já dám zatím lucky bloky. Hej, kámo, teď se musíš šiknout ten Legendary Sword. Jo! Ne, ale ne Legendary Sword, ale ten druhý, takový ten nejlepší, víš co? Tady jeden borec spadl. Jednoho borce jsem zhodil. Ty kráso, ten má straničku a toho asi nedáme. Jde k nám red, jde k nám červený. Jde k nám, u nás. Sakra, on mě dal na jednu ránu. Ty vole, on z nás nemá Tak teď- farmu, vole. Ten má slek. Vole, on ty tady dání, vole. Čekaj, já tam jdu. Ty, rychle vem si meč a do něho. Sakra, on se zazdil. Stavil? Jo. Jsme v říti, no. Jo, dělej, otevři, já to otevřu. A zabil tě? Jo. OK, hej, tak ukončíme tohle video, pojď ke mně na lobby. A... Kámo, Lobby 2, no, jsem tady. jo, pojď. Pojď k Bed Wars. Tak já jdu do Bed Wars. No, teď stůj, pojď. OK, tak pojď vedle mě. Tak jo. Doufejme, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo hodně, můžete dát odběr. Pokud se vám líbilo jako normálně nebo trošku míň, tak můžete dát like. A pokud byste mi chtěli něco doporučit, nebo si s náma třeba zaskypovat nebo něco, tak napište nějaký dobrý komentář, pěkný. Takže mějte se hezky a čus lidi.